Ok, jdu zkusit ten lifehack, ano, jinak čau lidi a budu chtít, aby se mě dal odběr. A my jdeme se připravit ingredience. Lidi, máme připravené ingredience a my jdeme teda na to. Těším se, jak to bude chutnat. Ok, teď jsem už rozhlasený, dobrý. Takže nalejem si ty 4 Oreo, samozřejmě tady koukám od Xbox. Není to žádná placená propagace, není. Takže jdeme si vzít 4 Oreo. Tady v tom pidlíku jsou 4. A... to je zajímavý balení. Ok, takže... 1, 2, 3, 4. Tak, mám tady 4 Oreo. Teď to zaléme mlíkem. Tak, jde. Tak. Jo, zapomněl vidličku, já se musím skočit pro vidličku, tak chvilku počkejte. Ok, já jsem si pro žíčku, aby mi to rozmyslo, než se nepojet, jak to tam vypadá. No, koukám, že ještě to trošičku by to chtělo, tak už chvilku počkáme. No, už, lidi, už, že já to jdu rozmixovat. Nice, těším se. Až to bude rozmixovaný, tak sám ozvu. Ok, máme to rozmixovaný a dáme to dodat na 40 sekund do mikrovlnky. Tak. Tak. Tak pramenem a tak. Tak. Completed. Je to horký. Kaš. Kam, počkej. Počkej. Kam to chutný. Ok, jsem tady, to se trošičku z toho čoudí. Nevím, jako nevím, jak to jako říct. Ahem. Je to strašně tekutý. Ok. To promíchám. Ale to se nějak je to horký. To je dobrý? Lidi, to vyzkoušejte, to je fakt dobrý. Ale samozřejmě to je horký. A to je tak dobrý. Mám. A jak to říct, ale to jak mám popsat. 10 z 10. No. Pokud se tady ten tutorial nebo video líbilo, dnes bych like, odběr zvoneček. Díky za všechno, a jste na Discordu, nejsi klipnice, já se tam rozloučím a já se to dojíst. Takže čau lidi.